Začátkem letošního roku jsme zavedli výrobu leštěné desky silikon karbidu, což je materiál, který díky svým unikátním vlastnostem umožňuje výrobu součástek pro velice efektivní spínání a přenos vysokých výkonů. Toho se využívá například v elektromobilech pro delší dojezd nebo vyšší spolehlivost. Náročnost a inovativnost té nové technologie spočívá ve zpracování velice tvrdého materiálu, který se blíží své tvrdosti diamantu. To znamená, veškeré mechanické úkony musí být provedeny pomocí diamantových nástrojů. Materiál samotný je velice drahý, stojí asi 50x více než běžný křemík, a proto se snažíme dosáhnout minimálních ztrát během výroby. Proto jsme běžné řezání obsahující prořez nahradili laserovou technologií, která pomocí fokusovaného svazku vytváří narušenou vrstvu v definované hloubce a následně se deska štípe. Takovou technologii jsme zavedli jako úplně první na světě v průmyslové aplikaci.